Dávejte pozor, pánové. Je to důležité. Operace Overlord. Vzdušná a námořní invaze v Normandii. V den D a hodinu H zaútočí námořní pěchota na 5 pláží s kódovým označením Utah, Omaha, Gold, Juno a Sword. Právě tady na pobřeží Normandie. Pláže Utah a Omaha budou pod útokem 3 našich pěchotních divizí. Ve stejnou dobu 2 britské a 1 kanadská divize udeří na pláže Gold, Juno a Sword. Výsadkáři budou vysazeni 6 hodin předtím, než letectvo a námořnictvo zahájí útok. Britská 6. výsadková divize přistane tady. V tu samou dobu 101. a 82. divize přistanou v těchto oblastech. V tomto místě řeka Deuce rozděluje pláže Utah a Omaha. Cílem 101. divize je zabezpečit přechody přes řeku Deuce a zároveň ohlídat boční oblasti pláže Utah. Tady je hlavní silnice, která spojuje celý Cotentinský poloostrov. V této oblasti je vysoká koncentrace německých jednotek. Pokud se rozhodnou zahájit na plážích protiútok, musí použít tuto silnici. 101. divize zajistí, aby se tak nestalo. A my, pánové, my jsme dostali na starosti tuhle oblast. Průzkumníci jako vojín Martin budou vysazeni před hlavním útokem, aby označili oblast pro přistání výsadkářů. Nicméně, nikdo neví, jak to tam bude probíhat. Proto je nutné, abyste se seznámili také s úkoly 101. a 82. divize. Je nutné, abyste si zapamatovali všechny tyto nákresy a fotografie. Budeme vysazeni za Atlantickým valem mezi několika německými posádkami. Musíme tam vydržet bez pomoci minimálně několik hodin od zahájení hodiny H. Na tohle jsme se připravovali. Hodně štěstí. Schon einmarschiert sind. Wir werden es als Erste wissen. Sie kommen mitten durch Saint-Mary-Glise. Falsch. Der Lama Roosevelt und Vetter Churchill würden hier niemals angreifen. Ist zu weit weg von Deutschland. Was zu einem... Dirich ihn wie Käfer! Panzerkommando und Bunker 6, geben Sie Fliegeralarm, der Feind fliegt Luftangriffe. Ist da jemand? Hallo? Ende. Sie schicken eine Patrouille zur Verstärkung. Ende. Hoffentlich haben Sie eine gute Entschuldigung, dass Sie das nicht entsetzt sind. Was ist denn da los? Was? Dame, zabezpečte oblast! Hey, Dagi! Usti! Skrčte se a dávejte bacha!